Nazdar, dneska je neděli 10. června, 9 hodin ráno. Mám to namířeno k Lubošovi. A jak jsem říkal minulý týden, chtěli bychom jít do Děčína. Včera bylo takový divoký počasí. Slejvák jako kráva, takže je všechno mokrý. Doufáme, že než tam dojedem, že to uschne a že nebude ještě pršet. Jinak ještě pak budu vyzvedávat Frantu, protože tomu jsem taky minule psal a ho to taky nějak zaujalo, tak by se rád přidal, je na to taky zvědavej. Tak doufám, že to zase všechno vyjde nádherně. Co to je, to je buté jako? To mě vypadlo, sorry. Luboš je krapet mimo, protože asi před 5 minutama stával. Jedeme k Frantovi, je to asi 9 km a vypadí v nějakým úplně vidlákově hrozným. Počasí nevypadá nic moc, tak doufám, že v Děčíně budu mít krajší počasí. Půl desátý, dorazili jsme k Frantovi, na něj počkáme a pak už konečně razíme do Děčína. Jedem. Tak kde jsme? Kde jsme? Já nevím, asi v Děčíně. Někde u Kruháče. Máme půl dvanáctý, dorazili jsme do Děčína. Je tady klima jak někde v prádelně, 26 stupňů. Támhle za mnou je Pastýřská stěna. No, máš to na piču namázaný. Na piču? Jo. Musím si tam udělat lodní smyčku. Nějak lodní smyčku, ne? Tady? Jo. A umíš to? Ne. Protože tohle je unsafe behavior. Jo. Jo, protože to ti vyskočí, skřípne se ti to o to a máš to v piči, víš co? Přišli jsme na skály a teprve se učíme vázat. Tady máme tréninkovou stěnu, ale to si dáme, až se vrátíme. Tak jsme pozbírali vybavení, vydáváme se směr Pastýřská stěna a trošku se nám tady zatáhlo, tak snad nebude pršet. Tak jsme dorazili tady ke stěně, je to takový větší než minule a se ještě vracím do auta, protože jsem se nechal držák na GoPro na helmu. Balím si to teda zpátky k autu a tady se trošku zastavil čas, mají tady normálně mototechnu. Tady už to mají trošku jiný kalibr asi. No a nějak jsme se rozhodli, že půjdeme C-čko, tichou toleranci. Všichni jsme to dali. Proti slanýmu to tady bylo takový víc pohodovější, byly tady lepší ty schůdky, ty stupy, nebo jak se to nadává tomu, vůbec nevím. Protože ve slanýmu to bylo takový vyloženě free climbing místy. Tak jsme ušli asi dalších 50 metrů tamhle z lavičky. Jsme tady tak nějak na nejvyšším bodě, na Pastýřské skále, nebo jak se to jmenuje, už ani nevím, jak jsem unavený. A jak jinak, jako vždycky prostě na konci tady mají opět výhled na komín, ale jinak je to tady pěkný. Čau Franto, užij si pivo. Nezapomeňte mě tady pak, jo? Franta šel na pivo, se teďka sejdem dolů
a ještě si dáme nějaký Bčko nahoru, jen tak na pohodu, protože nás to baví, síly máme pořád dostatek. Jdeme si to vyšlápnout ještě jednou nahoru, pomalu tady začíná poprchávat, hřmít do toho, tak doufám, že to tady nebude fungovat jako hromosvod. Začal nám pršet jakože fest, hřmí, tak jsme se rozhodli to nechat a museli jsme slít dolů. Dorazili jsme k autu, sundali jsme tady výstroj a klasika, jak nás chvál, přestalo samozřejmě pršet, jo. Ale už se nám nechce zpátky, takže to balíme a jedeme směr Praha. Kam jdeme? Do Mekšitu.